Na všechno. Ježíš, to je nádhera. Jak ta krajina kolem toho, tady v druhé kapse, tady, nahoře, řeknu, nahoře. Rychle, tamhle je jedna, druhá a pod náma je třetí vinice. Mm-hmm. A to jsou originální vinice, který založil Karol IV. Jo. A když se urodilo, tak popíjel zdejší víno s panem Buškem z Lhartic, jak známe. Když na Francouze přišel vinej mor, tak... Kam to víno vyvezli, nebo kde aha, se pěstuje. Vyvezli se samozřejmě i na Čechy, takže vlastně tyhle ty vinice pomáhaly zachránit francouzský vinný genofond. Jo. A doprovod je balón. Ty krása, to je hustý. Ten klid, že? Můžeš vyrazit, prosím tě, vem to zpátky krz Karoštejn na Mořinu, jo? Přepínám. Krz Karoštejn na Mořinu, slyším. To je nádherný, ty zelený těch. Ježiš, to je bomba. Víte, kde je to ale nejhezčí tady? Na podzem, aha. Teď je to prostě jenom zelený. Je to pravda, je to svěží, ale na podzim to jsou prostě barvy, to je neuvěřitelné. Ježíš, ten os, ten sluncem zalitý Karlštejn. Těžkej, když se to je bomba, já vím. Všimáte si, jak jsem klidná a vyrovnaná? Jo, vidíte to? Já to vnímám. Vnímáte ani to jsem o tom nechtěl, ani jsem si o tom netroufnul mluvit. Klidně mluvte, my mluvíme o všem, víte? Jako je to krásný, jako každopádně. To je prostě bomba. Je to fakt nádhera. To ticho, ty stromy, ty čum. To je nádhera. Myslíš, že? Jo, já musím natočit takovou dešivé video. Jo, jo. To je fakt absurdní. Chceš můj telefon? Ne. Ten Karlštejn, dívej. Já to musím ukázat, když jsem mu říkala, že se zbláznil. Dívej se, jo? Aha. A já ještě, on mi poslal tyhle fotky, a jaký to je nádhera, viď? A trošku tady klesáme, nebo se mi to zdá? Trošku. Co jsme udělat s těma rukama? Jaký to je? A kde to letěli? Asi někde u Brna. Jo. No, asi jo. Chápeš tu náhodu? To bylo teď ve vlaku. Hej, to je nádhera, ty vado. Proč klesáme? Klesáme kvůli tomu, že máme trošku větší rychlost. Blížíme se v Praze, jo, aby jsme teda měli trošku jako větší prostor. Mm-hmm. Ano, miláčku. My chceme sluníčko, vylez sluníčko. To je bomba. My měli strach, že bude nahoře zima, jsme měli strach. Já jsem strach neměla, protože jsem nic nevěděla. To říká klasik. Blahoslavená slepá nevědomosti. Ano, on ví, že tohle to jako já bych neodsouhlasila vědomě. No ale uznejte, že je to, jako je to, ne, to vnímání té výšky z toho balonu je úplně nádhera. Je to, člověk je fakt v kontaktu s tou přírodou. Jasně. Máme přístání v řepce.